otočovat nebo to se Dobrý, Eví. To by se tak střídají návody, to snad není možný. No. Nech to. No. Nech to. Jo, přestaň! Přestaň! Já mám protože to zátka na uších. Bečec, ej to má. Ne, nech to! Počkej, ty vole, co to mám s očima? Jo, pošle to Pelikánovi, to ze mě udělal, ty vole. Nech to, jo. Čum. A děl si taky. To přečná se rozbrečí. 3, 2, 1, teď. Jo, to asi neumíš, no. Spíš Áďa. No ty! Nebreč, vole. Probud se. Hepeš, že víš, že to neumím. Ty vole, kdyby věděl, co jsi to všechno psal Matějovi je, ty vole, tak to chcípne. Vypni to už. To ještě nikdy uvidí. Vypni to. Jo, na to není prdel. Jo, to asi neumíš, ty vole. Hepeš to, co mi napsal. Hepeš to. Hepeš to! To je fakt, ty vole. Vypni to už, Ivano. Jo, je dobrá, nevím. Já už nemůžu se, ty vole. Chápeš to, že on si myslí, že jsem úplně neschopná? On je neschopný, prosím tě. Pojď na ně, ať si nezlospčil do prdele. Hej, počkej. Já mám takový vztek, že mu normálně chci napsat, že to celý jsem psala já. A ať si políbí prdel třeba, ty vole. Hej, ale to bys to nasrala ještě víc, protože... Byl rozchod. Jo, protože by ti to srdce. Jo, tak ať je rozchod, mě to je už u prdele, ty vole. Ty sluchátka. Ty máš malý nos. Co mu napíšeš? Já se musím uklidnit, protože nebudu mít čistou hlavu. Co? Je, toto. Mohu napsat, že vůbec neví, jak to s matým je. Jo. Mám mu to napsat? Jo. Nebudu komentovat. Já vůbec to nebudu komentovat, myslíš si, že
Tyve, myslíš si, že Adě to bude zmatím nějak jinak, ale nepočkej to, jak jsem to myslela. Adě to má zmatím úplně jinak, než si myslíš. Myslíš si, že víš všechno, ale víš úplně hovno. Jo. Proč? Ale není to tak. Budeme psát ty fotky, ale nebude psát někoho, kdo si je nezaslouží. No. Ty kdyby tak věděl. Umím psát ty fotky, ale ne tobě. Jo, už to fakt vypni. A už mám dobrou náladu, já ho rozsekám, ty vole, ty píčo, já ho rozsekám. Hej Maty, se nedožije zítřejšího odpoledne, to ti říkám rovnou. Co? Že Maty se nedožije říct zítřejšího odpoledne. Ty mu to jakoby naznačí, jakoby řekneš. Ten se poser. A může za Ty to pelikán, krávo. může za to pelikán. Dan se posere. Víš to? No teď nejdřív mu napiš to, co se teďka říkal, že napíšeš. Víš čemu? Ivan, vypni to, fakt, to je tajný, to fakt je špionský, fakt, ty to nesmí nikdo vidět. Vypni to.